Tak jednak mě poprosil na Rafiála, protože věděl, že jsem fyzioterapeut. Měla jsem tady dceru, která hrála za hat-trick, takže jsem jakoby tak patřila i trošičku a poprosil mě, jestli bych se těm dětem nevěnovala, nenaučila je trošku správně pečovat o to své tělo. Můžu nabídnout, hlavně ty děti na to nejsou zvyklí, že by k tomu tréninku měli přistupovat i tak v rámci toho pečování o to své tělo, protože to vím i z domu, že moje děti nedělají nic v podstatě, tak jsem chtěla, abych je naučila, abych jim vysvětlila, že vlastně je to i toto potřeba a že vlastně to spadá jakoby do toho klasického florbalového tréninku. Takže chtěla bych ty děti naučit, aby pochopili, že ta kompenzace, ten stretching, to posilování spadá do toho tréninku, že to je rovnocenný trénink jako ten trénink s hokejkou a je to vlastně taková jejich denní rutina a aby to brali jako samozřejmost a normální věc, že se prostě protáhnou a zacvičí si. Tak dlouhodobý cíl by bylo pro mě výhra, kdyby ty děti to brali jako samozřejmost a nebrali to jako nutné zlo a dělali to sami od sebe.